Epos o Gilgamešovi je nejstarší dochovaná literární památka. Vůbec nejstarší dochovaná. Literární památka. Z hlediska literárního žánru se jedná o hrdinský epos. Hrdinský epos, což je rozměrná epická veršovaná skladba. Rozměrná epická veršovaná skladba s pozvolným tokem děje a častými epizodami. Většinou zobrazuje nějaké války nebo hrdinské činy. Než se podíváme na organizaci jazykových prostředků, tak je vhodné si ukázku přečíst, takže jdeme na to. I mluví Utanapištim k němu, ke Gilgamešovi. Proč jsou vyhublé tvé líce a vpadlé tvé tváře? Srdce tvé strápené, tvé rysy strhané a žal vnitru tvém. Tvář tvoje se podobá poutníku z daleké cesty. Mrazem a sluncem jsou ošlehány tvé líce a jako za přeludem po stepy se honíš. I mluví Gilgameš k němu, k Utanapištimu. Jak jen by neměly vyhublé být mé líce a vpadlé mé tváře, srdce mé strápené, mé rysy strhané, jak by nemělo nitro být plno žalu. A jak se nemá podobat tvář má poutníku z daleké cesty? A jak mé líce nemají být ošlány sluncem a mrazem? A jak se nemám za přeludem po stepy honit? Můj přítel, můj mladší bratr, jenž honil porah divoké osly a po stepy pardály. Enkidu, můj přítel, můj mladší bratr, jenž honil porah divoké osly a po stepy pardály, my, kteří jsme dosáhli splnění svých tužeb a hory zlezli, lapili mocného býka a zabili chumbavu skolili, jenž sídl v cedrovém lese, ale vy ubili v soutězkách horských, přítele mého, jehož jsem nadevše miloval, jenž se mnou podstoupil všechny strasti. Enkidu a přítele mého, jehož jsem nadevše miloval, jenž se mnou podstoupil všechny strasti, postihl osud lidstva. Šest dní a nocí sedm jsem pro něho plakal. Ani pohřbít jsem ho dát nechtěl. Až červ vypadl z jeho nosu. Ze strachu před smrtí utíkám na step, neb událost s přítelem těžce dolehla na mě. Na cestách dalekých po stepy bloudím, neb událost s přítelem těžce dolehla na mne. Teď utíkám daleko na step. Jak jen mám mlčet? Jak mohu být tiše? Přítel muž, můj, jehož se miloval, v línu se změnil. Enkidu, přítel můj, změnil se v línu. Mám snad i já jako on lehnout a nevstat na věky věků? Takže. První věc, čeho se určitě všimnuje, že se jedná o poezii. A to přesto, že verš je tedy bezrozměrný. Bezrozměrný verš. Tedy nerýmuje se to a nemá to ani nějaký rytmus. Teď tedy si začneme figurami, protože ty jsou takové nejvýraznější. Opakování motivů. Například opakování celých veršů. Tady vidíte můj přítel, můj mladší bratr, jenž honil po horách divoké osly a postep pardály. A hned další verš je Enkidu, můj přítel, můj mladší bratr, jenž honil po horách divoké osly a postep pardály. Zase to samé. To opakování motivu může být i delší a třeba až po nějakém čase. Třeba první dva verše promluví Utanapištima. Proč jsou vyhublé tvé líce a vpadlé tvé tváře? Srdce tvé strápené, tvé rysy strhané. A potom Gilgamesh zase opakuje. Jak jen by neměly vyhublé být mé líce a vpadlé mé tváře? Srdce mé strápené, mé rysy strhané. Nebo třeba prostě jenom anafory, to je další druh opakování na začátku verše. Tady vidíte, a jak se nemá podobat tvář má poutníku z daleké cesty? A jak mé líce nemají být ošlehané mrazem? A jak? Takže opakování motivů. Velice výrazný prvek. Opakování motivů. Opakování motivů je typické pro všechny starověké skladby, protože to slouží k lepšímu zapamatování, což bylo velice důležité vzhledem k tomu, že ty skladby se zpočátku předávaly jenom ústně. Aby se to dobře pamatovalo, tak často se opakovaly celé příběhy, že prostě říkala jedna osoba a pak je říkala jiná osoba a tak dále. Další figuru, kterou zde nalezneme, to jsou inverze. Nejlepší inverze bych řekl nejvýraznější jsou na konci, takže třeba
na cestách dalekých. Jo? To je takový nepřirozený pořádek slov, normálně bychom řekli na dalekých cestách. Na cestách dalekých, to je v poezii běžně, docela běžné. Takže inverze. Inverze. Těch je tady velice mnoho, to je jenom jeden z příkladů. Řečnické otázky taky tady nalezneme. Jak mám mlčet? Jak mohu být tiše? Řečnické otázky. Řečnické otázky. No, dále. Dále bych se už podíval na tropy, třeba metafory. Metafory tady určitě taky nějaké nalezneme. Třeba tady mi padne do oka osud lidstva. Osud lidstva, metafora pro smrt. Takže metafory. Metafory. Nebo možná jste zaregistrovali tady jeden eufemismus. Změnil se v hlínu. Eufemismus. To sice není nějaký typický rys eposu Gilgameše, ale když už to tady té ukázce je, tak to určitě stojí za to zmínit, eufemismus. Takový další typický rys pro celou starověkou poezii, ale možná i středověkou, je číselná symbolika. V eposu o Gilgamešovi je to opakování čísel 6 a 7. Takže Gilgameš říká, 6 dní a nocí 7 jsem pro něho plakal. Číselná symbolika. Číselná symbolika. To není jediný právě výskyt, to čísla 6 a 7 v eposu Gilgamešovi, protože 6 dní a 7 nocí má třeba taky za úkol Gilgameš bdít, aby se stal nesmrtelným. Takže jenom stručně ještě zopakujeme jazykové prostředky, které jsme tady nalezli. Poezie, jedná se o poezii s bezrozměrným veršem. Nalezneme zde mnohokrát opakování motivů, dále jsme nalezli metafory, číselnou symboliku, inverze, řečnické otázky a také jeden eufemismus. A také bychom ještě měli, určitě bychom měli zmínit, že dílo je psáno R-formou. R-forma. Tak, teďka už bych se přesunul k tematické výstavbě, takže jsou zde dvě nejznámější témata a to v první části je hlavním tématem oslava přátelství a hrdinské odvahy. Oslava přátelství. A hrdinské odvahy. Zatímco v druhé části, poté co Enkidu zemře, je hlavním tématem hledání nesmrtelnosti. Hledání nesmrtelnosti. Tak, dílo se odehrává v Mezopotánii. A to někdy ve 3. tisíciletí před naším letopočtem, protože Gilgameš byl zřejmě skutečná historická osobnost, uruský král, který potom krátce po jeho smrti se začaly o něm vyprávět různé příběhy, ve kterých byly připisovány božské vlastnosti, takže Gilgameš, to je samozřejmě hlavní postava. Gilgameš. Jak jsem říkal, uruský král, který je ze 2/3 bohem a ze 1/3 člověkem. Je to takový despota, který nutí své poddané pracovat na obrovských hradbách, to je těžká práce, a obyvatelé si na něho stěžují. Bohové proto vytvoří polodivého člověka Enkida, aby Gilgameše de facto zničil.
Enkidu, polodivoký člověk, byl vychován na stepy zvířaty, že vychován na stepy, vychován na stepy. Do Uruku ho potom přivede nevěstka Šamchat. Nevěstka Šamchat. V Uruku se Gilgameš a Enkidu utkají v souboji, po jeho skončení se ale spřátelí. A pak zažívají další dobrodružství, vypraví se například zničit obra Chuvavu do cedrového lesa. Můžeme napsat obr Chuvava. Podaří se jim ho porazit. Potom po návratu do Uruku bohyně Ištar si chce vzít Gilgameše, bohyně Ištar. Si chce provdat za Gilgameše, ale on ji odmítne. Tak to ji docela dost naštve, takže na něj sešle nebeského býka. Nebeského býka se ale Gilgamešovi a Enkidovi podaří společnými silami porazit. Potom z rozhodnutí bohu Enkidu umírá a přichází ta druhá část. To úmrtí, totiž Gilgameš velice zarmoutí, jak jsme říkali, 6 dní a 7 nocí pro něho truchlí. A pak začne hledat tajemství věčného života. Vydává se za Utanapishtimem. Utanapishtimem, velice zajímavá postava. Utanapishtim, který je takovou paralelou Noa v Biblii. Respektive Noé vznikl jako předloha Utanapishtima. Bohové ho totiž varovali před tím, že bude potopa. A poté, co úspěšně zvládl tedy tu sestrojit loď a zachránit tu lidské pokolení a všechny zvířata a tak, tak ho bohové učinili nesmrtelným. Utanapishtim Gilgamešovi poradí, aby vydržel, nebo spírá úkol vydržet 6 dní a 7 nocí bez spánku, ale to Gilgameš nedokáže. Tak mu ještě nabízí jednu možnost, jak dosáhnout nesmrtelnosti. Na dně oceánu roste rostlina, kterou když Gilgameš sní, tak se stane smrtelným. Gilgameš se pokusí tu rostlinu získat a nakonec se mu to dokonce podaří, ale krátce poté tu rostlinu sní had. Gilgameš tak poznává, že nesmrtelnost je nedosažitelná a v závěru díla, právě když Gilgameš se vrací do ruku a vidí ty své hradby, tak si uvědomuje, že všichni lidé jsou smrtelní, ale to, co po nás zůstane, jsou naše činy, naše skutky. V případě Gilgameše jsou to ty urucké hradby, které i když po 50 letech někdo uvidí, tak si vzpomene na Gilgameš, že to on je nechal postavit. Takže z toho vyplývá taková hlavní myšlenka, že smrti sice nikdo neunikne, ale nesmrtelnými se můžeme stát svými činy. Takže nesmrtelnými se stáváme nesmrtelnými se stáváme svými činy. Tak. Teď bychom měli epos o Gilgamešovi zařadit do takového literárně historického kontextu. Víme, že je to dílo, které vzniklo v Mezopotánii, někdy ve 3. tisíciletí před naším letopočtem, tedy konkrétně v druhé polovině 3. tisíciletí před naším letopočtem vznikly ty příběhy, které byly zpočátku předávané ve druhé polovině 3. tisíciletí před naším letem vznikly ty příběhy nějaké ústní podobě, čili řekněme ústní podoba. Byly předávané, nikoli zapsané. Zapsány byly někdy ke konci 3. tisíciletí a první dochované opisy pochází z let 2000 až 1700 před naším počtem. To jsou první dochované opisy, no spíše tedy jejich nějaké zlomky, první dochované opisy. Jsou to
jenom spíše fragmenty, takže ta verze, ve které my nejvíce vycházíme, vznikla v 7. století před naším letopočtem a je to takzvaná Ninivská verze. Ninivská verze, protože byla vytvořena pro královskou knihovnu v Ninivě a skládá se z 12 tabulek. 12 hliněných tabulek. Samozřejmě napsáno pomocí klínového písma, klínové písmo, které vzniklo někdy přibližně na počátku 3. tisíciletí před naším letopočtem a zpočátku se využívalo na takové úřední správní náboženským účelům. Za zmínku stojí například první sepsaný zákoník na světě, který nechal do kamene vytesat klínovým písmem král Chamurapi v 18. století před naším letopočtem. A teprve později vzniká tedy umělecká literatura. Epos o Gilgamešovi měl velký vliv na další literární díla, například na Odysseu nebo Bibli. Vliv na Odysseu a na Bibli. V Biblii to může být třeba ten příběh potopy, kterou jsme zmiňovali, nebo i vytvoření člověka Adama je velice podobné tomu motivu vytvoření Enkidua. A dvojice Enkidu a Šamchat připomíná dvojici Adama a Eva. Když se podíváme na mimoliterární oblast, tak zajímavé, že nejmu žádném třeba filmu, Epos o Gilgamešovi, ale v oblasti hudby Bohuslav Martinů zkomponoval kantátu Epos o Gilgamešovi. Kantáta Epos o Gilgamešovi v roce 1955.